procházku? No, když je tak hezky. Pozdrav pámu, je to pravda. Tak, tady máte. Jo, děkuju. Děkuju, paní Laturová. Ten zlaťák, ten není můj. Jak to, že ne? Teď vám taky vypad z kapsy. Ohlašte mě u paní hraběnky. Madam ještě leží. Počkám, až vstane. Ale to nebude tak hned, pane. Gobsek. Mé jméno je Gobsek. Upozorněte paní hraběnku, že můj čas je drahý. Pane Gobseku, ještě nikdy jsme se nesetkali, ale už jsem o vás mnoho slyšela. Posaďte se, prosím. Děkuji, madam, to už nestojí za to. Já samozřejmě vím, proč jste přišel, ale nepochybuji o tom, že mi počkáte. Jistě, že madam. Děkuji vám. Ale už jen 24 hodin. Zítra mám právo směnku zažalovat. Zažalovat? No, tak bezohledný byste snad nebyl k manželce hraběte do resto. Madam, kdyby mi byl dlužen král a nemohl mi zaplatit, podal bych na něj žalobu mnohem nemilosrdněji než na kohokoliv jiného. Na moje peníze čeká řada dalších lidí. Nemohu je přece nechat v tísni. Ale já vám zaplatím, pane Gobseku, já jenom teď jsem v situaci, kdy... Před manželem, prosím vás. Dobré jitro, Anastasie. Dobré jitro, Roberte. Pán si přeje? Pán je jeden z mých dodavatelů. Obstarává mi damašek na polštáře. Starám se o to, aby paní hraběnka měla klidné spaní. Můžete jít, jsme domluveni. Chtěl jsem si s vámi... Kdo je? Okamžik. Matinko. Anožte, tobě to dneska sluší. Tobě to sluší vždycky. A jak? Oho, galantní, po tatínkovi. Kdybys počkala, než se převléknu, mohl bych tě doprovodit. Ne. Ty se chceš mermomocí nudit. S tebou se nikdy nenudí. Ale dneska jdu někam, kde by ses docela určitě unudil. Ale A moc tam pospíchám. škoda. Čas. Čekám totiž klienta, se kterým bych nerad jednal beze svědka. Buď tak laskav. A okrasa pařížské advokacie. Klaním se, pane Derville. Dobrý den, papá Gobseku. Pevně věřím, že mi prokážete svou přízeň a vytáhnete mě z brindy. Mám peníze jen pro své stále zákazníky. Ale snad byste mě netrestal za to, že jsem se dal přivést na mizinu od vašich kolegů a ne od vás. Těžko přivést na mizinu někoho, kdo nic nemá. Nic?
Existuje v Paříži solidnější kapitál, než je tenhle? Ostatně nebýt nás, marnotratných synů, z čeho byste byl živ? No to něco pravdy je. Tak vidíte. Buďte tedy tak velkomyslní a poskytněte mi půjčku, jakou můžete poskytnout pouze vy. Pane de Trailles, ke mně jste přišel jenom proto, že Verbrust, Gerard a Dupalma už mají plné zuby vašich směnek. Mé směnky budou řádně vyrovnány. Už jste dlužen 45 000 a včera večer u barona de Chervel jste prohrál dalších 10 000. Vaše výzvědná služba je dokonalá. Ale do mých soukromých záležitostí vám nic není. Je, když vás zbavují solventnosti. Mám přátele, kteří mou solventnost zase postaví na nohy. Chcete říct přítelkyně, ne? Jak myslíte? Ale necháme toho slovního šermu a dohodneme se. No to není vyloučeno. Ovšem, když mě na sumu, o kterou jste mě přišel požádat, dáte spolehlivé záruky. A stačil by vám jako záruka něčí podpis? V žádném případě. Ani kdyby šlo o osobu, která... Nenamáhejte se. Dobrá. Mám v kočáře něco, co vás určitě uspokojí. Hned jsem zpátky. Má tu dámu pevně v hrsti. Drží ji jak chycenou pěnkavku. Rozmačká jí křídla a pak ji zahodí. Ale dřív ji přivede na mizinu. Přivede na mizinu jejího manžela i její děti. No snad nečeká, že se rozpláču. Jako svobodná neměla nic. Teď by chtěla všecko. Tak ať platí. Paní hraběnko. Prosím, podívejte se. To jsou nádherné diamanty. Indické. Z Golgondy. Ne, Ne? z Vizapuru. Madam, za císařství byste obdržela jen za tenhle náhrdelník minimálně 3x 100 000 franků. Ale teď ztrácejí diamanty na ceně den ze dne. Za to může Brazílie. Zaplavuje evropské trhy zbožím zdaleka ne tak průzračným, jako je zboží indické. A ten příliv samozřejmě ovlivňuje i cenu diamantů indických. No to je zvlášť skvostný kámen. A tady je kas. Uhlík. A tady je taky malá skvrnka plena. No, sice malá, ale snižuje hodnotu celého šperku. Tak co? Kolik budete potřebovat? 100 000 franků na 3 léta. Ty šperky patří vám, madam. Ano, pane. Přesně řečeno vašemu manželovi. Ano. Můžete mi předložit jeho písemný souhlas? To ne. No pak ovšem nemůžeme uzavřít smlouvu o prodeji na zpětnou koupi. Prosím, pane Gobseku. Jsem ochoten přijmout ty šperky jako zástavu, když se o tom nebude nic sepisovat. Jen tak by to bylo pro mě bez rizika. Ale pro vás, paní hraběnko, by to bez rizika nebylo. Pane Derville. Vysvětlil jsem vám přece, že s těmi šperky nesmíte disponovat. Žádným způsobem. Anastázie, slíbila jste mi přece. Pane Derville, já nestojím o vaše rady. Ale já jsem přesto povinen tu radu opakovat, madam. Co nabízíte, pane Gobseku? 80 000 franků a šperky zůstanou u mě.
Ale já... Upozorňuji vás, že při movitostech platí zásada až do zaplacení celé částky. Držitel je vlastník. Ale já chci 100 000. Proučí se vám, madam. Co mám dělat? Prosit svého manžela za odpuštění, madám. Paní hraběnka vám už jednou řekla, že nestojí o vaše rady. S Bohem, Anastázie. Ujišťuji tě, že tento svět opustím s úsměvem. Maxime! Ponechte si ty šperky, pane Gobseku, přijímám vaši nabídku. Jak je libo. Prosím, madam. 50 000? Řekl jste 80. Tady je těch zbývajících 30 000 franků. Ve směn? To jsou směnky vašeho přítele. Koupil jsem je od svých kolegů. Mé směnky budou řádně vyrovnány, prohlásil před chvílí pan Detraj. Jistě nebudete brát v pochybnost. Tak vy mě chcete sprostě okrást. Vy zloději. Vy ničemo. Mlčte, Maxime! Vy odporná mrtvola. Pane Gobseku. Upozorňuji vás, že sílím znamenitě. Té mrtvole se ruce ještě netřesou. Maxime, musíte se omluvit. Pro Boha vás prosím, omluvte se. Odpustit, pane? Neměl jsem v úmyslu vás urazit. Měl jste jenom v úmyslu neplatit své směnky, tak si je hezky seberte, nebo je hned zítra zažaluju. S Bohem, pane Gobseku. Doufám, pánové, že budete diskrétní. Když ne, budu mít vaši krev. Nebo vy mou. Kdo dává v sázku svou krev, mládenečku, musí nějakou mít. A ty máš v žilách leda břečku. Počkej přece, Maxim. Ty se hněváš. A proč na mě? Já nechápu. Maxim. Mám diamanty, pravé indické diamanty a bez skazu. Skoro všecky jsou bez skazu. A za babku, za 50 000 franků a pár bezcenných směnek. Napálil jsem toho darmošlapa. Podtral jsem mu nožičky. Ale do bláta spadne hraběnka Deresto. Je mi jí líto. A bylo jí líto vlastního otce. Starého Goriota nechala umřít v bídě a o samotě, jako psa. Dobrý den, pánové. Pane hrabě. Pane Gobseku, před chvílí odtud odešla moje žena. Nějaká dáma tady byla, to Nechte žartů, pane Gobseku, oba nás dobře znáte. Nemusím, doufám, říkat, že nepřicházím kvůli damašku na polštáře. Jde mi o klenoty, které jste právě od mé ženy získal. Nějaké klenoty jsem přijal, to ano. Jsou to moje rodinné klenoty, pane Gobseku, a vy jste musel vědět, že hraběnka Deresto není oprávněna jimi disponovat. Přiznávám, že znám vaší paní a znám i rozsah jejich práv, ale neznám vaše rodinné klenoty, pane hrabě.
Ale já je znám, pane. Stačí, když ukážete ty, které jste právě koupil. O mém slovu snad nebudete pochybovat. Pane hrabě, vaše slovo tady nepostačí. Žádný písemný doklad mi nebyl předložen. Nic jsem nepodepsal. Vidím, pane, že v tom rozhovoru budeme muset pokračovat před soudem. Jak si přejete, pane hrabě? S Bohem, pane. Pane hrabě, nejen moje povolání, ale i svědomí mě nutí, abych vám řekl, že pan Gobsek ty klenoty opravdu koupil. Přijal jsem mě do zástavy. A pane hrabě, domnívám se, že ani před soudem byste nemohl popírat zákonnost té transakce. Podle práva máte pravdu. Podle zákona byste s největší pravděpodobností prohrál. Nehledě k tomu, že před soudem byste nemohl zamlčet roli, kterou v tomto případu hrála vaše žena. A to by znamenalo... Ostudu. Nejen pro ní, ale i pro mne. Já vím. A co mi tedy radíte, pane Derville? Abyste se s panem Gobsekem dohodl po dobrém. Budete mu ovšem muset uhradit částku, kterou si paní hraběnka vypůjčila. Jestliže přistoupíte na toto řešení, mohl bych hned teď sepsat smlouvu o prodeji s podmínkou zpětného výkupu. Jestli s tím řešením budu taky souhlasit i já. Váš souhlas považuji za samozřejmý. Máš pravdu. Pane hrabě, vy sám si můžete stanovit lhůtu, která vám umožní zaplatit panu Gobsekovi 80 000 franků. 100 000 franků. 80 000. Jakou lhůtu si budete přát, pane hrabě? 24 hodin. Hned zítra vyhodím 80 000, abych si koupil vlastní majetek. Sepište tu smlouvu, pane Derville. Dovolíte, abych se posadil? A teď vám dám radu já, pane hrabě. Jsem zvyklý říkat, co si myslím. Udělal jste kříž nad svou krásnou ženou a nerad byste udělal kříž nad svým krásným jměním. Jste nemocný a máte dojem, že brzo umřete. Bojíte se, že vaše peníze spoliká bezohledný darebák a pro vaše děti vůbec nic nezbude. Tak tady je má rada. Najděte si člověka, kterému důvěřujete a který umí peníze rozmnožovat. Tomu pro případ své smrti na oko postupně prodejte veškerý svůj majetek. Vy právníci tomu říkáte fideikommis, že? Vy budete žít z hotovosti a ten člověk bude všechno, co vám patří, opatrovat pro vaše děti. Rozumíte mi? Pane hrabě, prosím. Už je vám líp? Ano, děkuji vám. To jsem rád. Sám jsem zdravý jako řípa a pohled na nemocné se mi protiví. Tak zítra, pane hrabě. Tatínku. Arnošt. To je dobře, že jsi u mě, Arnošt. Co se tu stalo, doktore? Jen malá nevolnost, pane hrabě. Jak se cítíte? Líp, doktore. Smím tedy konečně zavolat matku. Ne, Arnošte. Má o tebe velikou starost. Proč ji nechceš vidět?
Možná proto, že nechci, aby viděla ona mne v tomhle stavu. Ale Ne, prosím tě, ne. Zavolej mi Bernarda. hned, tatínku. Nechcete si lehnout, pane hrabě? Ne, doktor. Ještě ne. Ale musíte vzít svůj lék. Prosím, pane. Bernarda, proč ještě nepřišel pan Derville? Arnošte, uděláš, oč tě požádám. Jistě, tatínku. A nikomu o tom nic neřekneš, nikomu ani matce. Rozumíš? Nikomu. Jsem přesvědčen, že mi Bernard lže. Jaký by k tomu měl důvod? Někdo mu to nařizuje. To snad... Všichni mi tady lžou, já to vím. Nevěřím už vůbec nikomu, jenom tobě. Tobě jedinému. Jdi za panem Dervillem ty sám a přiveď mi ho sem. Ale... Já nevěřím, že někam odjel. Ale jdi hned. Synu, není mnoho času. A nikomu ani slovo. Ani matce. Ano. Jdi. Co tady děláš, matínko? Chci být na blízku, kdyby mě tvůj otec potřeboval. Tebe snad nemusím přesvědčovat, že ho mám ráda. To jistě nemusíš. Nechceš si se mnou trochu popovídat? Já... Nezlob se, matínko, já musím něco zařídit. Teď? Prosím tě. A co? Otec tě někam posílá. Musím prostě něco zařídit. Kam tě posílá? Já jsem slíbil, že nikomu nepovím. Ani nevíš, jak mě těší, že umíš držet dané slovo. Nezlob se, já už musím jít. Chtěla bych ti jenom říct, jak je to mezi mnou a tvým otcem. Řekneš mi to, až se vrátím. Ne, ty mi musíš dovolit, abych ti to řekla teď. Tu roztržku mezi námi způsobily pomluvy zlých a závistivých lidí. My jsme byli šťastní. Ale to ta závist. Kdyby byl otec zdravý, všechno by se vysvětlilo. Ta nemoc, ta mu zakalila rozum. Ale tatínek nemluví z cesty. Je úplně při smyslech. Arnošte, pro boha, uvažuj trochu rozumně. Co pak nevidíš, jak se mnou jedná? I to je přece důkaz, že to s ním není v pořádku. Proč k němu najednou nesmím nejen já, ale ani Armán, ani Augustína? Proč zanevřel na 2 malé děti? Protože je chce zničit, stejně jako chce zničit mě. Ale proč by to dělal? To je právě ta nemoc. A v té své chorobné zaslepenosti by mohl udělat něco šíleného. Arnošte, ty mi musíš říct, co ti to otec nařídil. Kam? Ke komu tě posílá, synáčku můj, ty musíš... Porušit slovo dané vlastnímu otci. Roberte, pro boha živého, pochopte. Že nutíte mého syna k nečestnému jednání. Ne, já. Vám nestačí, že jste pošpinila poslední dny mého života. Vy mě chcete ještě připravit o klidnou smrt. Já jste špatná dcera. Jste špatná manželka, špatná matka. Vy jste... Tatínku. Roberte, pánovi je zle. Zavolám ti doktora. Nenárneš to mě se teď. Nestarej, běž tam, kam jsem tě poslal. Běž rychle, synu. Rychle. Doktore, tatínek. Klid, pane hrabě, klid. Ne. Vy se ke mně nepřibližujte. Vy ne. Klid, pane hrabě. Klid.
Tatínku! Tatínku! Madam! Madam! Víte, co jste provedla? Vím. Zachránila jsem sebe a svoje děti. Naopak. Sebe a svoje děti jste přivedla na mizinu. Jak to? Kříž, já spařím aspoň trochu bylinek. Musím s tebou mluvit, než mě v krku zachrastí poslední škytnutí. Udělal jsem závěť. Je v mém psacím stole. Ty budeš jejím vykonavatelem. Určený obnos vyplatíš vnučce po nebožce mé sestře. Je to děvka. Ale co mám dělat? No, jiného příbuzného nemám. Kde ji najdu? Je denně na prodej v ulici Vivienne. Chlapí říkají tornádo. Abys Vicomtovi de Resto vrátil všechno, co patřilo jeho otci. To ti nemusím připomínat. To jistě ne. Ať se spravedlivě rozdělí se svými sourozenci. O to se postarám. Tady máš moji kartotéku důvěrných záznamů a mých pohledávek. Nikomu neodpusť ani měďák, rozumíš? Ani měďák. A ty sám si vyber všechno, co se ti bude líbit. Pro pána krále. Proto jsem na tu půdu nikdy nesměla. Za tohle by se dali koupit ty nejskvělejší zámky na Loáře. Pane Gobse. Pane Gobse. Musíte vypít ten čaj. Má po starostech. Celý život si hrál přede mnou na chudáka. Ačkoliv on to vlastně chudák byl. Jako každý lakomec.